Dobrý den, dneska se spolu podíváme do okrajové části Nového Jičína, zejména pak do katastrálního území obce Rybí, do bývalého areálu a objektu Sirkových lázní. Uplynulo mnoho let a tento areál dostal nový život. V současné době bude hledat svého nového majitele a mojí milou povinností je vám to tady dneska ukázat. Z dnešní videoprohlídky je to už opravdu všechno. Já vám přeju hezký den a v případě nějakých doplňujících informací nebo prohlídky se na mě neváhejte obrátit. Vaše makléřka Lenka.